Dobrý den, jmenuji se Ondřej Machut. Dobrý den, jmenuji se Marcela Koryťáková. Jsme vojenští psychologové a rádi bychom vám přiblížili, jak můžeme v současné situaci přistupovat k dětem. Při naší práci se otázky týkající se komunikace a přístupu k dětem často objevují nejen v přípravě do zahraniční operace, ale i při řešení krizových a mimořádných událostí. Podělíme se s vámi o poznatky, které považujeme za důležité. Všichni jsme se ocitli v neočekávané situaci. Zahlcují nás informace k aktuálnímu dění a řešíme spousty praktických věcí. V celém zhonu je potřeba myslet i na naše děti. Vnímají, co se kolem nich děje a potřebují tomu rozumět, i když to nemusí být na první pohled zřejmé. Proto je důležité s dětmi o probíhajících událostech otevřeně mluvit. Děti již něco o aktuálním dění ví. Naslouchejme jim a ptejme se, jak se cítíš, jak ti v tom je, co ty si o tom myslíš. A berme jejich prožitky a myšlenky vážně, nezlehčujme je. Povězme jim, že i pro nás je to nová situace a sdílejme s nimi, jak my sami ji prožíváme. Porozumí tak lépe našemu chování a tomu, jak to teď doma máme. Děti jsou velmi citlivé na emoce, které z nás, rodičů, vyzařují. Předejme jim pocit bezpečí a jistoty. Pro psychickou stabilitu dětí i nás je důležité strukturování času. Vysvětleme dětem, že nejde o prázdniny. Vytvořme pevný, ale laskavý rámec pro udržení zodpovědnosti ke školním povinnostem. Povzbuzujme děti, když se jim nechce. Je to užitečnější, než je kárat či nutit. Přizvěme je ke spolupráci při domácích činnostech, dopřejme jim zábavu i odpočinek, i čas jenom pro sebe. Vy, jako rodiče, znáte své děti nejlépe. Tam, kde je to pro vás přijatelné, hledejte možnosti společně s nimi a na míru potřebám, které mají. Ztráta běžných aktivit, fakt, že děti nemohou měnit prostředí podle potřeby a často i stereotyp sebou přináší hromadění energie. Tu je důležité uvolňovat pohybem, tvořením, činností, která je baví. Podporujme dobrou náladu. Ne vždy se to však daří. Neobvyklé množství společně tráveného času na malém prostoru sebou nese změnu nálad, nervozitu i napětí a konflikty, a to jak mezi dospělými, tak u dětí. Neberme si osobně jejich naštvání na situaci či zlost vůči nám. Přemýšlejme, co nám děti svými projevy vlastně sdělují. Ptejme se jich, co se děje, co bys teď potřeboval. Ve vypjatějších chvílích si často všímáme spíše toho, co nefunguje a co se nedaří. Naopak, zkusme se raději zaměřit na věci, které se daří. Ocení děti za to, co se jim povedlo, za jejich aktivní přístup, plnění povinností, nápady, pomoc rodičům či sourozencům. I přes velkou mediální masáž a závažnost situace náš život běží dál a možná o to více hledejme, co funguje a dělejme, co nám dává smysl. Z aktuální situace si děti mohou mnohé odnést. Svým vlastním přístupem jsme jim vzorem, jak v podobných situacích jednat. Je to příležitost, jak ukázat dětem, co je to solidarita, zájem, podpora a pomoc druhým. Příležitost uvědomit si důležité hodnoty v rodině i v životě. Uvědomit si, jak moc je fajn být spolu. Máte-li zájem o další informace, najdete je na stránkách psychologové.army.cz. Pro telefonickou psychologickou pomoc je možné využít vojenskou linku psychologické pomoci na telefonním čísle 973 255 140 nebo koncové trojčíslí 141 142. Spolu to zvládneme.